Chebské zastupitelstvo na svém posledním zasedání neschválilo návrh městské rady, aby bezúročné půjčky, které město poskytlo místní okresní nemocnici, byly přeměněny na nevratné dotace. Cheb v období let 1994 až 2000 nemocnici půjčil na zajištění provozu a nákup nejrůznějších přístrojů téměř 38 milionů korun. Hlavním argumentem zastupitelů pro zamítnutí návrhu byla nejasná situace v systému zdravotnictví s ohledem na blížící se vznik krajů a rovněž možná budoucí privatizace chebské nemocnice. Takže teď by toto řešení bylo předčasné. Není to žádný krok proti nemocnici, tak toto asi není chápáno. Řešení tohoto problému bylo tedy pouze odloženo. Chebská nemocnice patří mezi tři nejvíce zadlužená zdravotnická zařízení okresního typu v republice. Město přislíbilo, že kdyby tento fakt začal mít negativní vliv na budoucí existenci nemocnice, tak bude problematiku půjček okamžitě řešit. Jsme ochotni tuto záležitost operativně řešit v okamžiku, kdyby se ukázala potřeba toho, jo, kdy třeba ta existence dluhů by mohla mít pro další existenci tohoto zařízení, by měla být nějakým problémem, jo, negativní dopad. Jeden vstřícný krok ale udělalo město již nyní. Zastupitelé schválili převod počítačového tomografu, který měl v roce 1991 pořizovací cenu 16 milionů korun z majetku města do vlastnictví okresní nemocnice.